Bubba Gump. To je normálně, Bubba Gump přišel, jak normálně drandit views a on Bubba na YouTube streamerku a vymlátím z ní duši. Bubba. Ale já si jako reálně myslím, že se podíváme, že ten Bubba přeci nemůže... Viktorka a hej, v uvozovkách přítel Bubba. Oh shit, ty vole, Vláďa se do toho vopřel. To cením teda, to cením, Vláďo, že máš na to koule. To mi připomíná Pedra, jak se pustil jako první do Taryho. Teďka si první krev natáhl, ty to. Jsem zvědavý, jak jestli se lidi postaví za tebe nebo proti tobě. Čau ty lidi, moje jméno je Vláďa, vás tedy vítám u dalšího skvělého videa, kde se podíváme na nějakou vole blbost a zase si s tou uděláme prdel. Proč ta hudba je, jak kdybych si to pustil ve 20 let starým Walkmanovi, kurva? Mi se prostě špatně dýchá, já to fakt nechápu, kvůli čeho to je. Dámy a pánové, takhle, abych se vám přiznal. Poslední dobou mě na internetu zaujala taková věc. Víte, je celkem podle mě nejlepší, když jste youtuber nebo streamer, abyste chodili s někým, kdo co dělá to stejné jako vy. To znamená, že vám to pak bude klapat i v tom profesionálním světě. Ale já nejsem úplně takového téhož názoru, protože pak se z toho stane veřejno extrémně velké divadelní hra a já tomu říkám mlíkárna. Že to celkově jako milkujete jak pedo, bro. Já to možná z toho, že nemám vodnici jako smoke weed every day a vypad, WTF, a jako, že prostě dávám vodnici, já mám rád vodnice, ale to už nebudem probírat. Dámy a pánové, zaujala mě taková kauza. Viktorka a Bubba. Bubba. Který natáčí videa o tom, jak ji chce zbalit a celkově ventilují svůj vztah ven a stávají se mezi něma nějaké dramy, kterým jako lidi věří a já si říkám, what the fuck? Prosím, dej mi sílu a řekni mi what's up, bro. Nejde tady o to, že by mě by vadilo, že něco takového dělají. Já si každý dělá, co chce, bro, já to budu jenom komentovat, bro, ale mě nejvíc baví. Proč se neříká, bro, ty vás to cringe. Jak lidi si jako myslí někteří, že to je fakt real? To je to! To real není! A jestli takhle někdo ven... Oh, víte co, já vám to ukážu. OK, víte co... Vole, já vás tady nebudu, vole, šikanovat a budu vám tady říkat, vole, nějaký nesmysly o... A ty, o čem, bro? A já, no. A ty, co to děláš? Dobře, dámy a pánové, držte se. Tohle je největší bomba, bro. Tak, jdeme na to. Ale já... Kámo, proč jste museli zakázat slovo na N, ty vole? Kde jsou ty zlatý časy, kdy Vláďa místo bro říkal ne... To zakázali, že jo, aby měl monetizovaný videa, tak musel to změnit, že jo. Já jsem ani jakože, nějak jakože tady nechtěl tahat takhle jako veřejně, no tak, ale prostě, já nevím, jak, jakože asi nevím prostě. Okej, okay, to je dobře, hlavně, že nechcete tahat svůj. To neukážeš na jenom videu, kámo, to je složitý, no. Vztah na net. Hey, that's pretty good. Dobrý timing. Máme, jinak zdar, chate, lul. Já jsem myslel, že to je v tom videu edit, kurva. Mighty Daniel, děkuji ti za to 90 korun. Čau, máme se dobře. Mám čokoládku, už je tolik neškrábe v krčku, tak je to dobrý. To je doslova normálně Bubba Gump, to je normálně, Bubba Gump přišel, jak normálně drandit views a on Bubba na YouTube streamerku a vymlátím z ní duši. Bubba. Ale já si třeba jako reálně myslím, že se podíváme, že ten Bubba přeci nemůže mít hype jenom z té Viktorky, že jo. Takže se na to podíváme teda slušně, takže vole, dáme tady, jak se jmenuje, Br Bubba. Takže se podíváme, kdy mu to začalo nejvíc hypovat. Tady, celkem mu to šlape, tak kdy mu to nejvíc hypuje, 1 milion 2, takže tohle kauza už jede celkově 2 měsíce, chtěl jsem si to s ní vyříkat, takže měsíc, dva, tady jsem... Já si nemyslím, že začal jako být populární, on byl úplně jako, že ho nikdo neznal a pak začal dělat takový to, jakože zeptal jsem se ho a esuba, a zeptal jsem se streamera. On začal dělat hodně jako kreativní clickbaity, no. A aspoň ten obsah nebyl tak hrozný, že když člověk na to klikl, tak jako má to celkem dobře seditovaný. Není to, jako jsou na YouTube mnohem horší
jako věci, prostě třeba lidi, co skopírou 10 minut záznamu ze streamu a hodí si na to monetizaci ze streamu, který není jejich, by the way. Mu chytlo pár videí, aha. Takže bomba, dámy a pánové, je vlastně takový slavný kluk známější streamerky. Tohle je možná ta nejhorší věc, vždycky to bývá, že ty holky jsou slavný, ale tady se to otočil, ale co když to tak není, co když to prostě je fakt real, podíváme se na to trochu jako zkráceně společně, jdeme na to. Takže zdravím lidi, tady Buba, já vás jenom novýho videa a ještě předtím neřečím tady to video, tak bych vás radši poprosil, abyste měli odběr se zvonečkem, protože jsem jediný český youtuber, který vám řekne celou historii o mě a Viktorii, ale ještě předtím, než video začne, tak dejte like, protože každý like, doslova každý ten like se bude rovnat. Kurva, já mám tady účet. Jedna společná fotka na můj Instagram, jo, takže se připojte na naše Instagramy, který vidíte. A tady vidíte, že celkově tenhle content, který oni dělají, tak to je, jak to říct slušně. To je normálně boostění extrémně sociálních sítí, což samozřejmě jako špatný úplně není, OK. To je v pohodě, našli si nějaký ten svůj způsob, lidi tenhle content baví, což znamená jenom jediné. Buba. Celkově je to podle mě udělaná drama, ale podíváme se dál. S okrajem, jelikož si nemyslím, že je dobré tu říkat úplně všechno, navíc byste se mi i smáli, že jsem byl velice divnej v té době a no vlastně já jsem divnej furt, takže fuk, jdeme rovnou na to video radši, prosím. Dubna až začátku května roku. Kamo, co bude on točit? Až to Viktorku chcete nebavit, protože já si myslím, víte co, ta Viktorka ona takhle působí, ale úplně blba podle mě není. A Viktorka si myslím, že by jen tak nevintevlovala vztah, aby to řešil celý český internet, jenom proto, aby si tam nahypovali jako to, to je prostě Buba. Buba si řekl, uděláme to, budeme spolu jako ti chodit, bum prask a já si říkám, WTF, to je v pohodě, ale najednou ty děcka, jo, vy jste jako nejlepší pár, ale mně přijde, mě nejvíc na tom sere von, jak je retardovaný, úplně jak je, to je znamená Buba, ty vole z Foresta, koukejte. 2015 a jak asi víte, tak já jsem byl vždycky ten typ člověka, který byl spíše tichý a nedá se dělal nový přátelé, potažme. Okej, takže se tady politoval. Proč se sere na tom tohle, ty vole, každý je nějaký do hajzlu. Mě teda nejvíc sere to, že prostě kecají těm lidem, aby protože ví, že takhle na tom prostě vybustějí co nejvíc views, než na tom, že někdo se chová takhle a takhle. Z ničeho nic, tak si tady pojďme na nějaký screen. Ne, jen tě nesnažím. Aha, ok, díky za info, nevím to, za co mě máš. Za kluka, co chce jen šuk. Seru tě, no trochu, otazník, potrestáš mě. Wow, baby. Píš mě dostává, že i když nevíš, jak se chovám a co dělám, tak u mě píše, že chci jen šuk. Jen se tě snažím nasrat, lásko. I když si to z nějaké části pořád myslím, ale doufám, že mě příjemně překvapíš. Představte si, že máte vztah a dáte tenhle screen ven a jenom řeknete, no takhle to prostě mezi náma ten vztah nějak začal, je to fakt krutý. Je to fakt krutý, jak to ten kurva končí. V jedný větě, seš kluk, co chce jen šuk, nesnáším tě. V druhý větě, jen se tě snažím nasrat, lásko. Legit. Bro, ty to fuku, jestli chcete novýho vončičáka. Kurva, můžeš tohle přestat dělat, kurva. Jestli chcete novýho mončičaka do videa, dejte dalších 10 tisíc, 20 tisíc lajků, ty vole. Ježišmarja, jdeme dál. Teď trochu zkráceně, protože asi ne každý ho to baví úplně sečíst. V té době mi bylo čerstvě 15, byl jsem ugly hovno, co hraje hry a proto jsem opravdu, ale opravdu o holkách naprosto nic nevěděl. Já nevím, no jako, hele, dobře, máme tady jednu teorii. Hele, jestli je to fakt real, tak je naprosto retardovaný, že to fakt tohle do těch videí dá. To dává úplně od inteligence, že už by to upíč, jako lidi berou prostě, hej, to má to kilo, ty vole, a jeden kilo, jenom dál, jak vole v Need for Speedu. No, ale to je fuk, hele, pojďme se na to. Asi víte, jak jsem to myslel. No jednoduše, prostě takový ty hochy, co se nebojí říct něco holce, jakože aby se jí oslavili, takže jsem to zkusil taky, jenže... Jak se jsem tě snažil, no... Okaz, od tebe tak, už se třesu. Uvidí, už se tě bojím většinou ani... Ježišmarja. Tam si žeráte screeny, to co si píšete s holkou, takový ty jako zbacím tě jak malou čuzu. Ježišmarja. No, pojďme se dál. 16. Viktorie začíná streamovat a vlastně až do roku 2018 je dlouhý ticho, ve kterém o sobě nemluvíme. To prostě znamená, že prostě než si k sobě našli cestu, tak to trvalo pár let. To znamená, že k tomu velkému hype vztahu se dostali až tenhle rok 2018 a tady to už nějak zašlo jiskřit a pak 19 bum prásk, ty vole. Vůbec o sobě nevíme, snažíme se na to zapomenout. Já si myslím, že vím, jak to bylo. Já si myslím,
Že to bylo tak, že prostě Buba tak nejdřív jako zkoušel skrze různý ty streamery se zviditelnit na ty clickbaity, pak lidi z jeho streamu začali jako jak dobře hraje, nebo dobře, já nevím, prostě začali dělat prdel, že jako Buba do Esuby, Buba a takový, tak se hypovalo to, že Buba půjde do Esuby a vzhledem k tomu, že Viktorka taky spolupracuje s Esubou, taky jako nejdřív sral, si myslím, že nejdřív jako do něj jela, že prostě je jako blbý, nebo prostě nechtěla, aby byl v té Esubě a pak zakročil ten šéf z Esuby a tak hele, budete tady v oba a smíste se s tím a budete se k sobě chovat hezky. A oni si pak řekli, fajn, dobře, budeme se k sobě chovat hezky a pak najednou je napadlo, možná bychom to mohli prodávat jakože máme společný vztah, ty vole. A od té doby to je takhle, no. A jako nechci to říkat, že to je takhle, jenom mně to připadá. Já osobně, jako jestli opravdu spolu choděj, tak fajn, dobře, přeju jim to, ale nemám rád, když se lidem kecá, obzvlášť, když se to dělá kvůli tomu, aby byla nějaká internetová senzace a views a už prostě, když na ně ti lidi přišli, jak prostě nějaký borec vyfotil Viktorku, jak objímá nějakého kluka v IKEA, což ani nevím, jestli byl Buba, tak prostě šli ven a najednou prostě po 4 videích, jak Buba furt dělal, jako že ju balí, nebo co, jo, že tu na ní zkouší a že jí píše, že jí miluje, tak najednou vyšlo najevo, že oni už spolu byli 4krát venku a že spolu vlastně chodí. Takže i kdyby jako spolu fakt chodili, tak už jenom kecali v té rané fázi, aby mohli ten vztah postupně jako protahovat, že on jí teprve nabaluje, aby z toho prostě nabrali co nejvíc views. Takže už minimálně v tomhle kecali. Jak jim pak mám věřit, že jestli ten vztah je úplně celý jako real? A ke konci roku 2018 já vlastně začínám pravidelně tvořit na internet s tím, že se chci prosit do ESUBy, tak posílám Viktorce donate, abych zjistil, zda mám na ESUBu či nikoliv a dostávám na... Ach jo, no a ta Viktorka. Otče náženci na nebesích, jestli mi někdo pošle donate, má na ESUBu a bo. Tady máš donate. Juhu, ty vole, mám na tu ESUBu a Viktorka, jo, máš na ESUBu, díky za love, baby. Následnou odpověď. Má na tu ESUBu, už se tě dneska ptal. Myslím, že máš na svou mámu. What the fuck? I love this girl. Po tady jsem donatu začíná hodně spekulací, proč je na mě taková, proč se tak nemáme rádi a co se stalo, proč na mě tak hnusně reagovala a tak dále. V průběhu dalšího týdne vydávám expose video na Viktorku. Na svoji holku! Za týden vydávám expose na Viktorku, jak jsem jí dojebal a jak všichni se málem pojebali do kalhot! Tak se přizná k tomu, že ho poslala Viktorka na mě, aby mě zničil. Jak vypadal chat mezi... Ježiš, to je komický, ty vole. What the fuck, co se děje? To je úplně... Viktorka by nikdy nebyla s Bubou, to jsou fakt, už jen kvůli tomu, že Buba auťák byl a bude. Jak myslíš, krajle, si tady každýho názor, hej? Jako, možná se Buba chová divně, ale vím, že dokáže být vtipnej, upřímně, objektivně vypadá dobře a myslím, že aspoň jak se choval vůči mně, tak je to celkem hodnej kluk. Takže, jako dokážu si představit, že by s ním Viktorka jako chodila, nebo tak nějak, ale jdeme dál. Teď jsme se dopracovali, teď, hej, communities. Teď jsme se dopracovali do bodu, že vám si řeknete, ty vole, to je úplně už retardovaný. S Jakubem a mladíkem, který mu chtěl kromě finančního obnosu nabídnout i věci, které by mu férový člověk tak tyto věci hned zamítl a byl proti. Vůbec neví, od tady se to dá, že jsem se vymyslel. No a ten kluk mě nejdřív chtěl údajně nějak zničit, že proti mě měl spoustu nějakého materiálu, že by mě tím jako totálně zničil. Nakonec z toho příběhu vyplynulo to, že vlastně toho... 7 měsíců! Vegas, děkuji za Twitch Prime. 7 měsíců, vítej zpátky. Napsal, že já jsem si toho týpka zaplatila a že jsem si ho najmula na to, aby zjistil o Bubovi nějaký věci, jako kde bydlí a takový věci. Ježišmarja. Kurva! Kurva! Tohle nemůže být přeci real, jestli tohle je real, tak super retardovaný, ale jestli tohle je naprosto vymyšlená kauza, tak můžu vám říct, že toho scénaristu, kterého máte, je to fakt skvělý, protože tohle je normálně youtuberská edice ulice.
To je reality show, no. Já si na tohle video beru mobil a volám Viktorce, protože zajímá mě, jak celá situace vůbec vypadá a jak to vůbec je, protože nevím, kde je pravda už reálně. A ptám se i týpka na TeamSpeaku, který údajně má materiály proti Viktorce, aby mi řekl, jestli reálně je to pravda, co říká, nebo ne. Viktorka si je vravila, že to nebylo až také ticho, že Buba chodí na tvoj stream a vravě věci typu Viktorka je piča, že s Helinorem na ní spravili sonka. Tak hej, to je pravda, no jo, vlastně. No, vlastně oni na ní udělali ten song přece s Helinorem. A vyřešit to přímo s ní. Mám jí zavolat? Ano, jo. Bubo, počít. Ježišmarja, WTF. Děcka se hádej. Následně vydávám omluvné video, ve kterém vše uvádím na pravou míru. Ty se nevyjadřuj, Kájo, píčo. Poslouchej mě. Tam každý průser, co se stane na gridu. Musím tohle vydat, nové to video, musím tohle všechno uvádět na pravou míru. Poslouchej, ty jsi tak no name, píčo, že máš 200 lidí na Twitchi, ty kundo šmatlava. TF? Maria, ty vole, toto bych opleskl, kdyby mi tohle někdo řekl. No a tímhle ten song udělal krapa, Helinor, Buba to neudělal. Ok, dobře, dobře, fajn. Video končí, jelikož vy jste No, je docela lehký si splíst Bubu a Kraba, protože oni byli taková dvojka, no. Vždycky, když jsem si je tady bral na tu cancer partu, tak to byli prostě, oni šli jako dvojdílnej package, no. Momentálně slyšeli celou naší historii, což byly 4 roky, byl to sakra dlouhý 4 roky bez ní. A já bych se chtěl takhle ještě jednou Viktorce strašně moc omluvit za minulost, byl jsem totiž hodně zaslepený. A kurva! A tohle mě teď zarazilo, tohle! Úplně jsem si řekl, WTF, ty vole, tak jestli... Máte holku a uděláte video a najednou, hey bro, chci se ti omluvit. Jak jsem se choval kdysi, bro. My love, my love, my love, love, love. A až teď, když jsem to točil to video, tak mi došlo, že to asi nebylo jenom přátelství z začátku. Omlouvám se, mrzí mě to. Jsem rád, že to končilo tak, jak to skončilo. Jsem rád, že se s náma bavíme. A co na to můžu víc říct? Bohužel minulost už změnit nemůžu. Ale furt je to ta možnost, že můžu změnit přítomnost, nebo minimálně se pokusit jí změnit. A chtěl bych vás všechny požádat, abyste šli teďko na Instagram Viktorky, který víte na obrazovce, a napsat jí tam pár hezkých. A zase promo na Instagram. Shit, bro. Slov. Jelikož si myslím, že se zaslouží za ty 4 roky tvrdý dřiny a streamování. Fakticky ty 4 roky byl hodně složitý. Já bejt Viktorka, tak mě to spíš nasere, ty vole. Buba Viktorka je to stejně jako královná pekař, akorát reálná verze. Viktorka má nos moc nahoře na tohle, aby si uvědomil, jak funguje normální život, potom je to uvěřitelný. Nevím, já ty lidi neznám tolik. Musím říct, že já jsem si měl úplně jinak. Když tak řeknu, jakože ne, že bych něco měl líp, ale ona prostě streamovala, makala. Ty vole, tady Já vím jenom to, že prostě jim to nevěřím. Každý maká, stříhá a streamuje. Pomůže a to je asi úplně všechno pro tady to video. Já vám moc děkuju za zhlédnutí, pokud jste se dodívali až sem. Miluju vás a užijte si zbytek víkendu. S pozdravem, Jakub. Takže, takhle, takže tam vlastně úplně ne... Dámy a pánové, chci to říct jenom nakonec. Podle mě jsou jenom kámoši, jestli spolu chodí a OK, tak se to teď budou snažit otočit proti mě, logicky, ty vole, protože najdou Buba, ne, my jsme spolu. Jenom chci říkat, nevěřte všemu, co na tom internetu kurva je! Hlavně takovým věcem, OK? A pane Bubo, ahoj, já když tak, naser si. Ježiš, já už nevím, co na to říct, prostě jenom, že tahle celková scéna mi přišla úplně totálně jako cringy, bro. Ach jo. Chci to vypnout. Anděl páně, vypnout, prosím. Přijde mi, že Vláďa docela žárlí, no tak... Jako jasně, mají obrovský views, Viktorka 5000, 8000 lidí na streamu. Když člověk je kritizuje, tak je jasný, že prostě se zdá, že záviděj, ale já bych těch 8000, i kdyby to bylo 80 000, tak s tím chatem, co k tomu přichází, ne. Radši bych chtěl 80 rozumných lidí než 80 000 šmoulů. Ale to už jsem říkal jednou.